sledujeme VIC-20 připojený do internetu. Počítač je připojen drátovým modemem Flyer Internet Modem, který se připojuje normálně na Ethernet. Není to bezdrátový Wi-Fi modem, je to klasická Ethernetová přípojka. Modem je připojený do sítě a chodí nám na něj pingy, na které odpovídá, takže vidíme síťovou aktivitu, jak bliká modře. Každé bliknutí je příchod jednoho pingovacího paketu. Máme nastaveno nahrávání programu. Vidíte, že jménem je celá dlouhá URL adresa. Nahráváme ze zařízení číslo 7. Budeme teď sledovat, co bude Commodore Internet Flyer Modem provádět během nahrávání, které začíná teď. Bliká, bliká, bliká. Síťová aktivita jede. Nahráváme a máme nahráno. Ready. A to, co jsme zatím mohli vidět jenom jako sérii fotografií na mém blogu, vidíme jako živé, hýbající se video. A to všechno díky jednomu, jednoduchému zařízeníčku připojenému ke starému 8-bitu. Nyní služeb internetového ethernetového modemu využívá Commodore 64. Nahrajeme z cloudu program. Program se nahrál. A nyní po vyplnění přihlašovacích údajů registrovaného uživatele CommodoreServer.com bychom se připojili na jejich chat. Nyní zkusíme nahrát IRC klienta opět přímo z internetu. Modem zuřivě nahrává. Loading. Hotovo. A jsme připojeni na IRC. Respektive máme nahraného a spuštěného IRC klienta. A o připojení se musíme teprve postarat. Připojit. A nyní se připojujeme k serveru. Bohužel naše jméno už někdo používá. Takže se nyní připojíme s vylepšeným jménem. Teď jsme připojeni, našli jsme neobsazené jméno. Server nás přivítal. A můžeme normálně se pohybovat v IRC, připojovat se k jednotlivým kanálům a no prostě máme IRC na C64. Teď se ale musíme podívat ještě na další modemy, tentokrát už bez drátů, nepřipojené kabelem, ale vzduchem.